to je pana Ladiska. No vidíte, ho, to nemusíte držet. Takže jdeme, hlavně telefon si držte. Zdravě. Také jeden. To je ono, to je ono, to je pana Ladiska. Vidíte, jak on tam si kluší. No, to je Monko. Super. Paráda. Takže jdeme hezky pomaličku nahoru. A jdeme se bavit, jdeme se točit, jdeme se volit, takže vádění, vádění, pojďme, pojďme na to. Jedeme, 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 jedeme. Jedeme se vyvádět, jedeme se potočit, jedeme si zajezdit, pojďte na to. Tam jsou pozadí autička, takže si můžete jít zajezdit. Vyzkoušet si své umění řídké. Takže vážení, pojďme se bavit prostě, no prostě, prostě, jdeme si to užívat. Jdeme na to, vážení.
a nikdy se vám tam nahoře? A vypadá to, že jo, no, ještě klidku a dobrý. To máte jedno, jestli zmoknete nahoře, nebo jestli zmoknete dole. To vyjde na stejno. Vladimě, je to tady, máme tady nejzdy. Ale my nekočíme, my za malý okamžik budeme pokračovat. Pojďte dále!